Do píči. Takže čau lidi, zdravím vás já, Honza a Martin. Martin, tady udělat píčovinu. Dělej, vole. 360 to točíš. No já točím. To se nepočítá, ne? Třeba nejdřív ty. Tak jo no, Hej, já mám málo paměti. Točil? Jo, teďka ty. Kdyby něco jsme na dětském hřišti. Stopni to. Nestopnu. Celý ruku. Zkusím, vole, zase zrekni. Tady je. A já tady mám zaostřený. Je už je. Točím, vole. Točím. Já se rozmrdám. Komu to říká? Já nechci. Tak nemrdej, vole. Vidíš. Hej, mě se to povedlo, ty. Kdyby si to Martin se jde rozmrdat. Martin. Je píče. Dělej. Dělej. Točím. Tak teďka mě, Ne, počkej, já to natočím ze svého pohledu, ty kokos. Ne. Točíš si hlavu, takže já ho budu. Tak mám to držet takhle, jo? Tak dělej. Pozor, Martine! Martine, dělej, uhni! Teďka se mi to povedlo. Uznávám. Točím. Já jdu na 5 a pak na 6. Si tady z 5 půjdu na 6. Takže vlastně... Martine, natoč. Točím, pořád. Počkej, z mého pohledu. Počkej, Matrix, ty jsi debil. It's time to adventure. Přeskoč tu lavičku, To nebylo teď vidět, jak děláš to tornádo. Torpedo, ne tornádo. Co? Tornádo nebo torpedo. To je jedno, jak se to jmenuje. Dobrý. Ale přes tu lavičku. Co jsem udělal já jako první, ale nebudu to dělat. Ty vole, ještě se vrátíš, ne? Jo? Si neberu už věci, vole. O, hezky bejska. Dělej. Co si těšil, jak ten zarechtíš? Co ti to povedlo, co kecáš, že jsi to přeskočil? Tady máš. Stopni to. Stopuju. Posouváme se tamhle k těm žutat. Já netočím. Točím. Já netočil. Nebo čum na to. Je tam záznam, ty kundo. Točím. Víš, tady je to malý. Tady je to velký. Vy to vidíte tak spíčeně, protože já s tím mobilem tak točím, vole. Ten, kdo se na to video dívá, tak je to tak spíčené na točení, protože já s tím mávám.
Tam jsem to udělal. Jo, tam. Počkej, můžu to ještě udělat tam? A, Jdem. na, Musíte mít natočený. na, Proslova. na. Tady to neuděláme. Ne? Musíte to udělat. Ne. No dělej. Točím. Jaj, to naštěstí. Ty vole, on si dá tady o to dole. No dělá. Oh! Já jsem měl pocit, že jsem štrnu. Já to netočil. Já to měl stopnutý. Ne, točil jsem na to. Já to jdu najít, vole. Vidíme až odsaď. Ty smrdě. Timelapse, co? Já udělám timelapse. Natočte mě. Jenom. Aha, já to ty vole natáčím. Tahle ta chujovina točí dávno. A teď nevím, jakože to kurva co melu. Čistě neměla být boxa. Obratit. Kdyby něco, já jsem to přes taky. Ale ten kreten to nechtěl natočit a nechtěl, protože to nechtěl odložit. Když zakopnu, tak se znáším jako kosmonaut. OK, no. Co ti vypadlo? No, možná něco bych pustil, ale ne, když to zaspívá nebo autorský práva. Hej ho, mám pupek jako Santa Claus, když se zakopnu, tak se znáším jako kosmonaut. To nepřehlušíš, protože takhle by nebylo slyšet ani nic a pořád ti padají ty svinický. Ať koukej, parkour z pohledu parkouristy, wow, Sašerek. Ne, teď jsem měl, vole, já dělat trik, píčej. Hej ho. Wow, sač parkour, wow! Když jsem to točil, takhle nebylo vidět. Počkej. Kosmonaut. Ty točíš? Aha. Se nesmím dostat, musím víc odrazit. Jo! A teďka já ze svýho pohledu. Když se kopnu, tak si znáším. Píči, uhni. Píči. Ser na to, vím, to tak nejde. Ale mohl bych udělat to. Tak natoč mě, vole. Teraz jdu. Ser na to. Ty debil? Už to točím. No, natoč mě. Toč. Kunda. Kurva piče, kurva drát, já už na to můžu srát. Kolem čau, jdu si rád. A vaše matky, no, tady to už asi stačí. A kurva piče, kurva drát, já už na to můžu srát. Kolem čau, jdu si rád. A vaše matky, A peníze. No a ještě nám ty matky musí dát prachy. Mami, A teď, No. a teď jdem dělat korektýva, nebo aspoň já, pokud tady nebude správce. No, tak dělej. Točím. Hej, tam máš tyč, vole. Já vím, vole. Můžu? Jo? Se musím rozkazat, že se tohle určitě nepovede. Povedlo. Hej, já to jdu zkusit taky. Já to zkusím taky. Počkej. Backflip nedáš. Počím. Jo. Uděj to Já víc vykopnu nohou a jsem
ty musíš vykopnout nohou a odrazit se tak, že být i chvilku ve vzduchu. Zkuš to ještě jednou. No, přesně. Házím. Počkej, točím, jak ten mobil letí, točím, jak ten... Zkus front flip, jako já, na záda. Jestli dám front flip, tak... Jestli dáš taky front flip na záda, jako já. Že to byl front flip na záda. Neva, tak dělej. Já to nestopuju. Taky na záda. To už bylo takové... Kapesníky. Kapesníky. Honzo, počkej, točím, jak ten mobil letí. Nemusíš takhle. Kámo, tak ten super. Oh, hej, já jsem teďka natočil při tom kortilu. Hej, kámo. Já vím. Tak, počkej. To si nemyslím, nebo mě to jde líp než tobě. Já nevím. Story, protože já jsem to teďka nepochopil. No, točím. To si mě trochu nepovedlo, ale tohle bylo dokonalý a on nechtěl se dotočit. Počkej, takže ty vlastně. Ještě jednou. No, točím. Dobrý. Hej, zkus ještě natočit mě. Martin level backo. Co to bylo? Já nevím, ale... To ze spodu. Ale uhni, prosím. Počkat, já jsem zapomněl vykopnout to. Se bojím, že... Uhni. Dělej. To mám na bok. Teď já. Pak jdu já zase. Ale už pojď. No. Oh. Ještě zkusím korkil, jenomže z pohledu. Ne, počkej. Front flip. Oh. Jo. Kdyby tam byla ženinka, tak klidně. Já ti přitáhnu tamhle to sem. Co? Natoč mě. Točím. No tak pojď. Hovno Kong. To je píčo Kong. Počkej, ještě něco zkusit. Když se kopnu, tak se znáším jako kosmonaut. No, já to nestopuju. Aha. Takže klidně můžeš hnedka. To nebyl dešť, to byl Kong s výkopem. Ne, nejsem. Hej, omlouvám se, asi to bylo obráceně, protože jsme... Moment, to otočil. No dělej. Ukončení. Jean-Claude Van Damme.